Tak, vítejte všichni. Pokud tady někdo je, koukám, že zatím ne. U dnešního streamu z nové hry, respektive která teda ještě nebyla u nás oficiálně vydána, měla by být k dispozici v pátek, to je 6. Nicméně embargo na recenze a stream pominulo, takže si můžeme tady něco málo z té hry zastreamovat. Pokusím se vám ukázat jednotlivé věci, co jsou možné. Jenom upozorňuji, nebo se předem chci omluvit, pokud by byl nějaký problém s konektivitou, je to pouze, nebo respektive dal jsem v nastavení Twitche, aby mi na jeho doporučení, takže víc z toho nevymáčknu. Prozatím to bohužel bude muset takhle stačit, než případně udělám jiný kvalitnější připojení, aby to stálo za to, ty streamy případně. Kdyby to nějak blbylo, řekněte, ale nic moc s tím asi neudělám. S tím, že teda už jsem dneska i byla vydána recenze na Xbox webu, takže abyste se nedivili, že to nezačínám úplně od nuly, nebo respektive já vám to ukážu postupně, ale už tam budou nějaký hodnoty a odehrané věci. Takže postupně to projdu. Něco obecně o hře. Screamride od tvůrců starého Rollercoaster Tycoonu a Zoo Tycoonu. Dřív to byla vyloženě budovatelská strategie, dalo by se říct, a manažování zábavního parku. Tohleto tady ve Screamride to moc nenajdeme, tady to je spíš po to takovou akčnější formou. Akčnější formou a nechybí samozřejmě ani možnost vytvořit si tu dráhu. Tam pak je docela velký potenciál na to si s tím pěkně hrát. Ještě posledním upozorněním, co bude, je, že neuslyšíte hudbu. Jelikož už jsme se bohužel v těch testovacích streamech setkali s tím, že Twitch nám to video zamutoval a nedalo se potom použít pro případný další vaše zhlídnutí. Tak jsme se domluvili tak, aby nebyly porušovány nějaké autorské práva, i když je to takový trošku zvláštní, když je to obsahem té hry, tak jsme řekli, že hudbu vypnem. Nevím, jak bych vám to jakoby nastínil, jaká ta hudba tam vlastně jakoby v tom je, ale je to takový, nic to neurazí, ani vás to nebude rušit během toho hraní, takže případně, když byste to pak hráli dál, tak svisí samozřejmě můžete nechat zapnout, ale pro naše použití to necháme takhle. V nabídce kariéra, sandbox, asi dvě jasné věci. Kariéra hodí vás do role zaměstnance, dejme tomu, nebo testovacího jezdce, tvůrce společnosti Screamworks, kde jsou vlastně, dalo by se říct, tři povolání. Šest lokalit k prozkoumání. My jsme i omezený tím, že můžeme tuším jenom sem do té třetí, vám to případně ukázat na tom streamu, ale uvidíme, jak nám to bude. Jak vidíte, tak je tam vlastně ty jednotlivé povolání mají barvy. Modrý je Scream Rider, což je vlastně jezdec. Demolition Expert je jedno odvětví, nebo já tomu říkám povolání. A Inženýr je ten stavby vedoucí, takže mrkneme se na Scream Ridera. Ještě ty levely vedle toho, dvojka, čtyřka, dvojka, znamená, vy vlastně můžete jakoby zlepšovat level toho jednotlivého povolání a tím si odemykat nebo získávat vlastně medaile.
Vidíte, že třeba tady mám 17 medailí nahoře na toho Scream Rider ze 24 možných. Díky tomu jsem se mi otevřela ta druhá úroveň. A tady už jsem za Scream Rider nejel, takže tam mám 0. Ale v té druhé úrovni jsem využíval toho Demolition Experta a zase tam jsem udělal odpovídající počet těch medailí a hodilo mě to vlastně až na třetí a další postupně. Takže je jenom na vás, jakým způsobem to budete hrát, jestli projedete všechny ty povolání v jednotlivých lokacích, nebo prostě si řeknete, že vám se prostě líbí třeba ten Demolition Expert a projedete si to nejdřív za něj a následně potom třeba za Scream Ridera a Inženýra, je to samozřejmě na vás. Jinak zdravím vás, všechny příchozí, co jste tady. Díky, že jste se k nám přidali a jdem se na to mrknout. V každé té lokaci je určitý počet drah. Tady jsou v té první jsou v sérii jsou k dispozici 4. Pro každý to povolání, v druhý jsou tuším 3. Jo, 3 a tak postupně. Dobře, asi bychom to dali tak, že začneme od jedničky. Přešoupneme se tam. Za Scream Ridera je vlastně cílem co nejrychleji projet tu dráhu, případně tady máte nějaký bonusový challenge, já už jim mám teda splněný, ale to asi nevadí. Pak se když tak přesuneme do té druhé série, kde bych vám to ukázal, prakticky tam jsem to neprojel, takže tam se na to mrknem. Challenge tady byla dokončit dráhu do 40 vteřin a nevyhodit ten vláček vlastně z té kolejnice. Takže to se mi povedlo, splnil jsem to oboje, nebo respektive můžete to splnit i postupně. Takže pokud to jednou splníte za 40 vteřin, tak se vám očkrtne jeden ta challenge, po druhý, když nevyklopíte za jízdy, tak ta druhá. Zkusíme si teda jeden tenhle ten testovací jízdu. Nevím, jestli chcete vyloženě přehrávat ty intra, co tam byly, bylo to prakticky jenom vysvětlení toho, co je podstatou jednotlivého toho povolání. To jsem vám tak nějak řekl, takže myslím si, že není už to potřeba dál asi rozvíjet a zdržovat se od hraní. Tak, skoro po každý vám tohle to ještě tady bude jakoby ukazovat, takže tady máme ty odvážení, pojedou. Dráhu, tak klasicky pravým triggerem přidáváte jakoby plyn, teď jsem to trošku zaspal. Tak tohleto modrý jsou bonusový nebo turbo nabíječe, jak já tomu říkám. Ačkem pustíte to turbo nabitý, který je nahoře, tak vždycky co nejdál pokud možno. A vozejček nakláníte pomocí levý páčky. Za to dostáváme bonusy. Tak, znovu turbo. Trošku to nahneme, uvidíme, jestli se nepřeklopíme. Jinak přidávání plynu můžete následně i ubrat jakoby tu rychlost. Jestli jsem hrál hodně Rollcastripticon, hrál jsem hodně ten první, protože to byla úplně první hra, kterou jsem dostal v krabici od rodičů. A možná to bylo způsobené i tím, že i mojí mámě se to líbilo, tak to byla jedna z her, od který mě vyhazovala a kterou hrála taky. Takže jo, poměrně dost, ale hodně mě tam v tu chvíli mě bavilo jakoby stavění těch drah, než nějak manažování vyloženě toho parku, takže určitě jsem používal i cheaty. A pak jsem hrál tuším trojku, kde byla ještě ta možnost postavit si i ten aquapark a to se mi líbilo zase jakoby po tom grafickém zpracování. Nicméně, dojeli jsme dráhu, za jednotlivý ty nazbírání toho turba, odjetej čas, jízdu po těch dvou kolech jsme získali nějaký tyhle body. A v tuhle chvíli tamhle vlevo vidíte, jaký čas jsme dosáhli, jaký ty body byly za ten čas vyloženě a dál ten výčet vlastně za jednotlivý ty
věci, co jste získali. Dohromady 1 279 637 bodů. Předtím se mi povedlo zajet tady ten 1 311 000 a multiplayer je v téhle hře nahrazený rovnou tamhletím Friends Leaderboard, takže online se nespojíte spolu, ale vás prakticky hnedka vidíte, jak to ten váš jakoby přítel zajel, takže tam si to můžete hnedka porovnávat, případně tady rovnou dát retry level. Jinak, to je možná taková věc, mně se to osobně nestalo teda, ale myslím si, že není nemožný, abyste si během toho hraní zmáčkli na tom křížovém ovladači tu páčku dolů, nebo respektive jakoby šipku dolů, a to je retry level, ale ten retry level je i během té jízdy, takže možná bacha na to. Takže bacha na to, ať si vyloženě dobře rozjetou jízdu nějakým neomaleným zápolením s ovladačem nevypnete. Tak, jak jsem říkal, tu první sérii, jakoby já už jsem zajel, tak možná tady Bčkem se vrátíme na tu světovou mapu a zkusíme zajet za toho Scream Ridera v té druhé sérii. Nebo respektive chtěli byste rovnou vidět všechna povolání a potom to projet jakoby jednotlivě dál, nebo necháte na mě. Když tak dejte, klidně ukážu tady prvního toho Demolition Experta. Já vás taky všechny zdravím a Zoo Tycoon, ten jsem zkoušel, ale nehrál. Musím přiznat, že mě baví, že starání o ty zvířátka moc nebavilo. Ale bylo to taky pěkný, ale nehrál jsem ho. A vím, že snad Zoo Tycoon byl na Xbox 360, ale tam jsem to taky neskoušel. Zkoušel jsem to jenom v té počítačové éře mojí, jestli to tak můžu nazvat. Dobře, uděláme to tak. Tady v té první sérii vám ukážu všechny ty zaměstnání a potom se přesuneme dál do té... Dobře, já tak jsem si to myslel, takže dáme nejdřív ten Demolition teda. Ukážeme všechny povolání a pak se posuneme do té další série. Tak, Demolition Expert. Je to jiný než ta první věc, kdy řídíte vlastně ten vagónek. Tady prostě tu partu těch odvážlivců, těch jezdců, v tomhle případě spíš letců, pošlete prostě vstříc jejich osudu tím, že tu kouli, v který oni jsou, napálíte do nějaký budovy a snažíte se, jak už z názvu vyplývá, způsobit co největší destrukci. Těch koulí je několik, tady vám to takhle možná nechám, ať vidíme blázny, jak se těšejí na tohleto. Jinak nikomu se nic nestane. Všichni to vždycky přežijou, což je dobře. Tak, tady v tomhle prvním máme jenom tuhletu kouli, která vypadá nebo má vlastnosti jakoby bowlingování, jak se neodráží, jenom letí, případně se můžete jí odkutálet ještě až po dopadu, ale žádný skoky nebo něco podobného. Tak, rameno pochopitelně jde roztočit, doufám, že slyšíte ty nadšené skřeky, nebo pláč, nevím, jestli tam dali pitlíky, doufám, že jo, protože to bude potřeba. Tak, nastavíte si sílu, jakou potřebujete tu kapsli vrhnout. A potom Ačkem se pouští. Takže Ačko držím. Takhle se mi to krásně zpomalí ten čas a v tu pravou chvíli, kdy potřebuji, tak to vypálím. Můžu za letu páčkou upravovat trošku směr nebo rotaci. A tady ten robotický hlas tý ženy vám to vždycky takhle krásně popisuje. Tak, můžete zkouknout pěkně až do konce tu demolici, nebo můžete dát rovnou X-ko jakoby další hod. A nebojte, ono, když byste to dali, tak ty body se vám stejně přičtou za to bourání, i když už jakoby tu kapsli máte jinou. Trošku to uberem. Držím Ačko, sleduju šipku a hodím.
To bylo možná trošku moc vysoko. Tak, trošku to posuneme ještě. Aspoň takhle. No, dobrý. Tak, screen jsme trefili. Tak, zase už nás to upozorňuje, když jsme ready, tak můžeme házet. Dobře, ready jsme. Tak zkusíme přehodit tu budovu, trošku zvednem. A tak to bylo moc vysoko. Zkusíme, mimo mapu, tam se to už moc ovládat nedá, co jsem zjistil. Takže tady si nepomůžem. A ta bude přímo a jenom do vody. Tak. Jinak vedle té síly toho hodu vidíte, kolik ještě těch kapslí máte, takže my pouštíme čtvrtou ze šesti, takže jestli dobře počítám, tak ještě tři nám zbývají. To by se mohlo povést. Který mod mě bavil nejvíc? Hele, říkal jsem si, že nejlepší bude ten Scream Raider, ale pak nakonec nejvíc pro nějaký to testování jsem odehrál právě tady v tom Demolitionu, protože tam mi přišlo, že je to takový pro mé potřeby, jak jsem to potřeboval jakoby tu hru vyzkoušet, takže se dostanu jakoby nejdál, dalo by se říct, jo. Ale v tom čtvrtém levelu už jsem se trošku zasek, protože tam už... No, to jsem nechtěl. Tam už... mi to dalo trošku zabrat, takže tam jsem se nedostal úplně, jak jsem myslel, že se dostanu až úplně na konec. Až do té šesté úrovně, ale... Tak, to bude vedle. Takže jo, asi nejvíc ten Destruction. Jakoby tvůrce. Tam jsem to zahrál jenom v té první sérii a to je takový vždycky ta dráha je jakoby rozdělaná. Nestavíte si to úplně od začátku, ale na to se taky mrknem. Tak nejdřív teda ta druhá věž. Tak tahle koule je jenom vlastně na to poražení, nedá se s ní nic dělat, než ji trošku upravit v tom letu. Ale pak v postupem času dostanete další, který třeba vybuchujou za letu, případně takový skákací, nebo ještě líp se ovládají, nebo to není jenom takováhle kapsle koule, ale posunete, jakoby vystřelujete z kanónu, dalo by se říct, ten vozejček přímo z té dráhy. Takže 574 000. Tak, tyhle ty videa se tady pořád opakujou. Nechám vás to prohlídnout. New best, jestli jsem slyšel dobře. Tak. Zase v leaderboardu jsem teda na druhém místě a zase vlevo za to provedení počet bodů, uprostřed odměna jednotlivý ty medaile, bych to nazval, a vždycky je tam další, jakoby další stupeň těch medailí nebo další tu medaily by jsem získal, když by jsem udělal 650 000. To možná tím předposledním hodem, kdybych se trefil, tak to bylo, splněný. A challenge je zničit aspoň 6 těch screenů. To se mi nepovedlo, 5 ze 6, jestli vidím správně, tam je. Dobře, vrátíme se na mapu. To byl Demolition Expert. A dáme si jednu ukázku toho inženýra. A pak když tak rozhodnete, co budeme hrát dál, nebo co by vás zajímalo, jakým tím povoláním byste chtěli pokračovat. Klidně se v chatu zapojte. Zase zdravím všechny nově příchozí. Tak, tady vždycky ještě na začátku stručný popis, jakoby když je to teda ta kariéra, tak o cože to tady vlastně kráčí.
Vítejte u Screamworks Engineering. Tady vlastně je cílem nebo pro splnění mise je dokončení jednoduché sekce trati. A kritérium pro splnění je, že jenom se musí prostě dokončit ten rollcaster, ta horská dráha. Prove you have the talent required to build a better tomorrow by solving a series of construction challenges. Tady to nevím, jestli jsou roboti nebo lidi, nevím. Tak, tady už teda začíná věc se stavením. Tak, tam je, ještě tam bylo, že musí se dokončit trať, aby měla určitou délku. Myslím, že těch 1800 metrů, tak to tady budeme muset trošku protáhnout. No, trošku blbý teďka je, že na Xboxu, když si vypnu ten Twitch po pravé straně, jakoby v tom snap modu, tak se mi dole ukazuje, kolik se vás dívá a tam mi vyloženě kouká přesně do toho, kde mám jednotlivý tady tyhle ty ovládací věci. Ale zas pak bych to měl docela malý, tak já to zkusím tady nějak za to. Tak levou páčkou, kam ta dráha povede, tam kde jsou šipky, tam jede ten vozejk, nebo ten vozejček. Nahoru, dolů, doprava, doleva, jak je libo. A tady koukám, že v tomhle tom levelu není možnost... Tak to asi ne, to by bylo moc prudký. Dala mi tady takovouhle skvělou motanici. Tak to mi přijde, že se asi převrátí ten vozík, ale uvidíme. Tohle je jenom základní vlastně ta kolejnice. Potom postupně v dalším tom levelu máte další a další. A pak pro ten sandbox právě tím levelováním jakoby toho jednotlivého povolání získáte další. Tak, tady už se nám to povedlo napojit. A nevím, jestli to teda bude stačit. Já se podívám do těch předpokladů, jestli to tam někde je. Minimální délka trati je 1650 metrů a my to máme 1690 metrů z 1800 možných. Takže to by mělo stačit. Tak. Dráha je dostavená. Takhle celkem jednoduše, tak tady musíme se tam nevrátím, asi musím po jednotlivých těch částích. Tak, uvidíme, jak to tady dopadne. Spustím je teda na trať. Dáme test ride. Tak, buď se můžete koukat na ten vozíček takhle. A nebo změnit kameru. Třeba takhle. Vidíte, jak ty blázny tady svištějí na tom. Já osobně bych na to asi nevlez. Nebo vlez, ale pak... Asi víte, jak by to dopadlo. Musím dělat ještě takhle z předního vagónku. Teď to máme úplně nejlepší. Tak, teď jsme se měli už dostat ty naší postavené věci. Dobrý, jeden nám vypad. Jeden pasažér nám vypad. Následuje skok. Dopad do cíle. Rider taxi dispatched. Riders, please have your Screamworks ID card ready. Tak, dotaz.
Jakým způsobem? Tak ty mapy, které vytvoříte, můžete sdílet s ostatníma. S tím, že do jakýkoliv, nebo ve hře, dejme tomu, jestli jste hrál někdo Forzu, můžete si vytvořit svůj vlastní návrh, poslat ho jakoby do toho shopu, kde si ho buď lidi stáhnou jen tak, nebo vám připíšou nějaký herní kredity. Tady to funguje jakoby tak, že tu dráhu vytvoříte, dáte tam nějaký ty challenge jednotlivý a dáte to pro sdílení komunity. Tohle z toho ale není z týhle módu kariéry, ale musíte se dostat do toho sandboxu. Jenom v tom sandboxu potom můžete tu mapu poslat jakoby dál do světa. Já jsem si tam pak nakonec asi něco speciálního takového pro vás připravil, protože jsem potřeboval otestovat samozřejmě všechny věci v té hře. Takže buď asi vám to ukážu až úplně nakonec. Teď zatím budeme hrát. Jaký ten mod byste chtěli, nebo jaký to povolání chcete teda, abych hrál? Toho Screamridera, nebo Demolitionmana, anebo toho inženýra. Já nevím, ten inženýr mi přijde takovej, jo, je to pěkný dostavit to tam podle těch daných parametrů, ale s tím, že nepřipadlo mi taky záživný nebo pro vás třeba zajímavý k prohlídnutí, takže jestli nejvíc ten Demolition, můžeme dát Demolitiona, nebo projet si další nějaký dráhy. Tak, tyhle nejaktivnější Scream Raidera. Dobře, někdo další má nějaký požadavek, nápad? Zkusíme teda Scream Raidera na tom druhém levelu tady, nebo v té druhé lokaci. Uvidíme. Když budete mít samozřejmě nějaký požadavek nebo dotaz, směrujte ho na mě. Pokud budu vědět, pokusím se vám odpovědět. Pokud nebudu vědět, tak si něco vymyslím. Ne, to byla legrace. Tak, co nás tady čeká? No nic, zkusíme si to odjet. Uvidíme za jízdy. Push the G-forces to the brink by riding on two wheels. The riders enjoy a good scream. When jumping a gap, press X just before landing to touch down safely. Jasný, tutoriálek, protože to bylo novinka, to v té první věci nebylo. Takže když skáčete, zmačkáte X, předtím než to... Jo, dopadne. Už to vidím. Tak. Jdem na to. Perfect. Rovnou tím do... No, tak to se mi nepovedlo. Dobře, tak s tím turbem jsem to hnedka přehnal. Dobře. Skvělý achievement. Achievement, doufám, že máš pojištění. Skvěle nazvaný. Tak, teď jsem dal tu šipečku dolů. Restart. Nebo jsem se mohl vrátit, ale dáme to. A teď jsem to zmáčkl moc brzo. Jo, jinak tahle ta dráha je na kola. Takže někdy je to z bodu A do bodu B, jindy je to na kola. Zde. Dobře. Vidíme k výšinám. Perfect.
Perfect. Perfect. Tak, nechám X-ko. Dobře. Tak, to je kolo. Jejejejejej. Sakra, teď jsem to držel. Taky, záme X-ko, reset na trať. On nás to vrátí od kousek zpátky. Tak, zabrzdíme. Ať se to neopakuje. Tak. Super. Se bojím to tady pustit, abych vám neukazoval jenom, jak se vylítává mimo trať. Teď ta páčka vyloženě nefungovala. Zkusíme. Dobře. Ale! Teď jsem brzy, tak to nevím, proč vylítli. Nic, radši to nebudeme koukat. Masakr. Tak znova. Brzda, teď to zafungovalo, předtím byla asi moc rychlá. Trefa do turbo získání. Turbo je v té horní liště, to jste si určitě všimli. Takže jeden z těch úkolů bylo vyčerpat to turbo, tak to nevím, jak udělám, když nemůžu. A když se mi to hnedka dobí, to je, jo, jedině, že bych ho nedobil, to je taky možnost. No, ono právě, tak to zkusíme do toho, do nastavení, jestli to půjde teda. Tak, tady je, že vlastně pomocí těch získaných medailí jsme se navýšili jakoby ten level na tu trojku a teďka máme, že do toho sandboxu se nám otevřely jakoby další jednotlivé části, které se tam potom následně dají použít ke stavbě. Já nevím, třeba ta rolovací část, co tamhle je po pravé straně, tak tam třeba v základu není a vy si to tím, že dokončíte nějaký ten level, jakoby odemknete a můžete to použít pro ten sandbox váš. Tak, já se zkusím teda odsaď, jestli se dostanu do těch nastavení, teďka ne. Tak, pomocí score jsme se dostali na tři hvězdičky, nebo medaile, jak chcete, ale challenge žádnou jsme nesplnili, dokončit do dvou minut, pod dvě minuty. Nepoužít žádný turbo, no vidíte, to jsme mohli zkusit, tak stejně mi tady nejde ten... Tak, požadavek na stišení, tak zkusíme stišit. Tak je na chvilku vyskočím. Options, tak. No, nevím. Uvidíme, zkusíme to takhle. Tak, vracíme se do kariéry, jsem... Tak, to byla ta první, tak zkusíme druhou část té druhé série. Ahoj, ahoj všichni. No, zvuky pěkný při tom nastavení, ale ne vždycky to tak bývá v těch hrách, pak vždycky si přemýšlíš, co to je, tyjo, kterým se to správně stíší. Ale tohle bylo efektivní, no. Myslím si, že stejně ten vozejček to turbo bude řvát. Tak, tahle je zase z bodu A do bodu B. Great.
Ježišmarja. Jak se vám na to kouká takhle, když koukáte jenom na to a nehrajete to? Mně by možná z toho bylo špatně teda. Vedle. Dobrý, teď jsem se nevyklopil. Což je správně. Vedle. Ale. Jsem nechtěl. Snad to přeskočíme. Perfect landing. To se vysypou. Ah, už jsem myslel, že se vysypou. Tak do zatáčky. Tahle je opravdu dlouhá, další skok. A jestli s tím někdo vyhrál teda. A konečná. Dobrý, dokonce ještě zničení budovy nakonec. Anies.cz, tak je to Scream Ride, jmenuje se to, je to novinka, vyjde to 6. března. Dneska už 3. je tuším dneska, ano 3. Tak je to v zahraničí, tuším, už to je, a nebo případně to uvolněný pro recenze, takže proto my jsme recenzi najdete na Xbox webu a dneska si dáváme tenhle ten stream. Je to od tvůrců, ještě jednou to teda řeknu, od tvůrců Rollcaster Tycoon na konzole Xbox 360 a Xbox One. S tím, že podstatou hry jsou, dejme tomu, je tam kariéra a sandbox, kdy si stavíte vlastní tyhle ty horské dráhy. V kariéře jsou tři povolání, jezdec, demolition expert a zase inženýr. Jezdec, to je to povolání, který teďka hrajeme. Demolition expert, jak z názvu vypovídá, má za úkol zničit právě co nejvíc těch budov. Inženýr staví nebo dostavuje podle nějakých zadaných požadavků tu dráhu. Tak, my pokračujeme v hraní, tak doufám, že to takhle stačí. Případně odkazu i na tu recenzi, kterou jsem teda psal, takže si to můžete přečíst případně. Tak, vystřelíme k nebesům. A, to bylo moc, to jsem myslel, že už končí. To bylo celkem dlouhý kolečko. Ani se nám nevyklopili, dobrý. Tak vlastně to jakoby ten vozejček nakláníte, brzdíte, přidáváte plyn, případně to turbo. Trefa, jo, dobře. Takže doporučuji ne po celou cestu mít zapnutou ten plyn držet, že ne, vždycky je to potřeba. Gravitace celkem funguje. No, takže by to... Že by to teda mělo skončit takhle, to jsem si nemyslel. Vypadalo to, že se to udrží ten vozejček. Hlavně, že jsem mluvil o tom, že není potřeba přidávat plyn po celou cestu a už jsem to tam fiknul do baráku. Pozdě. Rozjedem to před skokem. Snad to nepřeskočíme.
Jo, já myslím, že jsou dvě kola, ale nebo dvě tři. Tak, teď jsem to trošku přibrzdil, aby jsme zase nevyletěli. Tak, teď jsme mohli dělat turbo. Co ty zvuky, zlepšilo se to trošku? Slyšíte to líp? Mně přijde, že teda ty skřeky nejsou až takový. Jo jo, krev tam není. To asi ošetřili, protože přesně věděli, co bysme s tím dělali. Schválně to poslali proti baráku. No, by to byl asi dost velký masakr v té rychlosti. Demolition experta. Dobře, tak jsme si dali dvě mapy teďka za Screen Raidera. Tak bychom mohli mrknout teda ještě na toho Demolition experta. Zvuky dobrý, tak super. Tak, stejně to už byl poslední ten level, takže asi čas teda zkusit další to povolání. Takže byl tady požadavek zase na toho Demolition experta, pro ty, kdo přišli později, tak zkusíme. Tady to už je možná trošku těžší, tak se mrknem. Zvuky dobrý, jsem rád, to je dobře. Mlaskání, když bylo toto, bylo to jsem byl já, na to si dám pozor. Tak, tohle je další varianta té kapsle, ve které je můžete vystřelit. Tak dáma se na to příliš netváří, oproti tomu chlapíkovi. Tak, jak potom tamhle jezdí ten paprsek, dejme tomu, nebo se to leskne, nebo jak to nazvat, to je vlastně jakoby kovová část, kterou prostě tou kapslí nerozbijete, ani tou výbušnou. Je to tam pochopitelně kvůli tomu, aby to nebylo úplně tak jednoduchý, takže když to hodím tady nad to, tak samozřejmě tu budovu zbourám, ale bylo by lepší pro nějakou celkovou tu demolici jí trefit dole, ale toto není. Tak buď nějakým obloučkem, nasměrováním nebo podobně. A nejlepší je trefit právě tu červenou část, tamhle blikající, což jsou takový výbušný barely. Tak dva na jednu asi nevím, protože tady zrovna tak jako za sebou vyloženě nejsou. Já zkusím tady mrsknout to tady do toho. Tak, jedna se povedla jedním zásahem zbourat, respektive zásahem právě do těch výbušných barelů. Tak, hodíme další. Jinak za ty kruhy získáváte body, 10 000 bodů je tuším za prohození tím kruhem. Zkusíme tamhle do terče dole. Jedno otočení. To bylo moc. Ale dobrý, tak aspoň trefáka, tak to by se tam mohlo probourat k těm výbušným barelům. Nebo taky ne. Uvidíme, zkusíme. Tak se to tam neprobouralo. Tak, pokus číslo 2. Ne tak vysoko, takže asi teď. Tak to bude právě do té konstrukce. Což jsme nechtěli. Škoda. No, občas ta kamera je taková zběsilá. Ještě to zkusím takhle ponížit. Nebo respektive mrskneme to tamhle nahoru, ať máme nějaký. Tak to
To jsem asi přehnal, to asi přehodíme. I když... No, je, škoda. Právě jakmile vyletíte mimo tu mapu, tak není možný tu kapsli ovládat. Teď by se nám hodilo, aby to šlo a mohl jsem trošku ubrat nebo dát zpětnou rotaci. Pokus číslo 2, tak to zase potřeba trošku dopředu. Tak to tam zase nedoletí. I když, možná... Vypadá nadějně. Ano. Trefa. Damage levels extensive. Structural integrity compromised. Structural damage collapse imminent. Tak. A jako domeček z karet už se nám to bourá. Jinak většinou na začátku můžete trošku použít nějakou jakousi vaší strategii. Já to radši uberu, protože oni hrozně řvou, abyste mě slyšeli. Dokonce to můžeme i zastavit, ale ne, ať se trošku točej, ať se na to připraví. S tím, že tamhle vlevo dole, teďka momentálně mám 4 tyhle ty kapsle s tou jakoby bowlingovou koulí a teď jsem vám to zapomněl předtím ukázat. Protože si můžete jakoby zvolit pořadí těch kapslí, který budete používat, jo, já nevím, když vaše strategie bude, že až budete mít výbušnou, tak nejdřív tam hodíte výbušnou, něco zničíte a pak si jakoby proklestíte cestu, k tomu je to samozřejmě možnost, já jsem, ale většinou tu, kterou vám to představí na začátku, tak tu máte jako první, takže si na to případně dát pozor, tak to by mohl být přesný zásah. Který mod nejtěžší? No ono v tom, ten demolition je samozřejmě nějaký opakování. To jako ne, že ne. Není to úplně tak jednoduchý, že byste se prostě k tomu prostříleli jakoby hnedka k nějakému tomu dalšímu levelu, nebo tady do první až třetí série určitě byla jako navození toho, co se s tím vůbec dá dělat. A další už je, že tam jsou třeba různý trampolíny, který musíte jakoby tou koulí trefovat a tím se dostat přes vodu, dejme tomu, nebo překonat tu vzdálenost, takže to není, že teďka vlastně já házím už rovnou na ty budovy, ale v těch pokročilých levelech je to, že musíte použít nebo takový magnety, do kterých tu kapsli nejdřív střelíte, pak si magnet namíříte a vystřelíte ho jakoby tou energií, jakoby ho pošle zase znova dál, obrátí póly asi, nebo nevím, a odstřelí to. A tak asi dle mýho ten jezdec bude asi lehčí. Stavitel mě moc nebavil, tak tam jsem se moc daleko nedostal. Tam jsem vlastně udělal jenom tu jednu, to se asi přehodil, tak ne. Tam byla jenom ta jedna série a bylo tam vlastně ukázáno, jakoby jeden mod byl, aby... Stavení, variabilní, v té kariéře, tam jste limitovaný tím, co máte jakoby postavit. Není to úplně o jenom té vaší fantazii, co chcete jakoby... Tak, doletí to tam, co chcete postavit.
Tak, teď ještě vlastně, teďka když ta koule dopadla, tak jsem ji mohl trošku poposunout, ale mohl jsem to urazit ze strany, teda ne uprostřed. Takže v kariéře ten stavitel, ten inženýr variabilní úplně není. Tam prostě to máte na to, abyste splnili ty daný úkoly a tuším, že tam jsou i ty odpovídající jednotlivé části. Nebo není to tak dost rozvětvený, ale ten sandbox je vyloženě Minecraft z Rollcastru, protože v tom sandboxu si můžete postavit všechno od toho ostrova, těch budov, který tam na tom budou, až po vlastně tu samotnou dráhu, takže ono to vám to zabere dost času, protože vlastně začnete s malou platformou uprostřed aha, tady je, dokonce jsem se teďka přepnul do nějakého celosvětového žebříčku. Uprostřed moře a okolo máte prostě nejdřív si postavit ty platformy, na kterých bude stát ta dráha, i když může stát i jakoby na vodě, ale ono asi by to nevypadalo moc hezky, když tam nebude nic okolo teda, no, ale... Dobře, to byl Demolition, tam tady ten level se nám zrovna teda poved trošku. Tak, Scream Rider teda ještě tam byl požadavek, tak tady to jsme odjeli. Ale já mám asi neotevřený. Máme otevřený. Tak se podíváme tady ještě do toho třetího levelu na toho Scream Rider, jak moc to bude jiný oproti těm předchozím. A pak vám ukážu teda jednu věc v tom sandboxu, aby byly i stavitelské choutky ukojeny. Ani jest, tak to mě mrzí, protože tady byl požadavek zase návrat ke Scream Riderovi. A jo, takže tady vidíte, že už to trošku přituhuje. Musíme se vyhnout i překážkám, tak to bude zajímavá věc teda. Tak doleva. Jo, vyhnuli jsme se. Doprava, vyhnuli. Teď jsem to smáčkal brzo. Nabití toho turba, tohle je vlastně, tahle modrá dráha je, že se vám nabíjí, takže pokud to zmáčknete, dostanete odpovídající počet toho turba, který pak můžete použít pro zrychlení. Turbo od názvu turbo, že jo, tak to snad nemusím vysvětlovat. Tak jednotlivý naklánění doleva. Zrychlíme doprava. Jsem to málo zmáčknul. Jo, jasně, to je pravda. Tady už by nám to snad neměli bloknout, takže záznam případně buď... Ale! Dobře, doporučením je to držet tu páčku, nejenom ťuknout. Držím, dobře, přejeli jsme. Jsem to totiž po každý odflák, pustil jsem to a kolečko zadní asi ještě nebylo za tou překážkou. Ještě dvě kola, takže tohle je zase na kola. No, ale tak i sám na sobě trošku pozoruju, že tam dochází k jakémusi zlepšení v každým projetím. Věřím, že to samý bude i u vás. Vyhnout se překážce. Turbo, další překážka. Turbo moc brzo. Tak.
Jo, teď jsem nestíhal číst tady i ty vaše poznámky, takže jo, byl jsem v Demolition modu, dokonce možná mě pochválíte, že mi to šlo, ale jak říká Tylo, bude to na YouTube potom, takže určitě zhlídnout. No, hodinka času je za náma, skoro, takže uděláme to následovně. Ukážu vám jednu věc v tom sandboxu a během toho mi ještě napíšete, jaký to povolání si nakonec ještě jednou projedeme. Takže čekám na vaše žádosti. Žádost s nejvíc počtem zmínění v chatu bude vyslyšena. Tak, tohle je vlastně ten mod kariéry, to jsme všichni, nebo kdo jste přišel později, tak jsou lokací, na každý jsou počet drah, získáváním bodů odemykáte medaile, kterými se posouváte postupně dál. Tak, sandbox, nebo já ukážu vám sandbox, jinak tady jsou achievementy, to vás přehodní do toho, podle mě, toho snapu, uvidíte to vpravo, leaderboard a statistiky, můžeme se tam mrknout ještě v rychlosti. Career levels, career general, celkově, kolik jsme odehráli času. Jsme někde, nejsem tam ani asi. Nevím, proč mi to neukazuje, nepřeskočí rovnou na to moje aktuální. Za inženýra, za screenwritera. Nevím, čekal bych, že tam bude, že mě to ukáže rovnou, kde jsem já. Dobře, tím se můžete samozřejmě potom všichni projít. A Level Center, to je vlastně jakoby ten shop jednotlivých těch drah. Já ale ještě vstoupím do sandboxu. A buď můžete udělat novej, anebo dát load level, pokud nějaké máte uložený. A já jsem si pro vás připravil takovou jednu věc, nebo pro celý XCO TV si pro vás připravil jednu věc. Vytvořil jsem tady jednu mapu, nebo tu dráhu, a kdokoliv si hru pořídíte, tak bude možný potom si ji zahrát. Jsou tam i nějaký challenge ke splnění, takže uvidíme, domluvíme se případně, jestli bychom to pak nějak vaše nějaký jízdy nevyhodnotili, ale zatím nemůžu nic potvrdit, že něco takového bude. Jde to, můžu, nebo já vám to zkusím ukázat úplně od začátku. V tom si zvolíte, v jaký té lokaci se bude jakoby ta mapa, nebo ta dráha stavět. Můžeme klidně zvolit tedy ty Populous Labs. A teďka, jestli to bude City, která ta část vlastně jednotlivá z těch čtyř. Vyberem klidně tu první. Tak. Vytvořte si vlastní dráhu. Tam je to vlastně další jakoby další nějaké úpravy té dráhy, jak bude vypadat to prostředí, co se týká budov a případně nějakých stromů, lidí, aut a tak dále. Konstrukce toho ostrova, na kterém se jakoby ta dráha nachází, takže to je jakoby tato platforma tady dole. Setup level je potom celkový nastavení, jakoby definice. Celkový nastavení definice té tratě, takže jakoby nějaký pojmenování, jestli to bude pro toho Demolition Experta, Screenwritera. Zkusíme teda, jestli Demolition. Jasně, takže to asi nejdřív musíme jakoby začít stavět. Dobře, tak.
Vypadá to následovně. To bychom ani nečekali. Tak, zkusíme si nějaký rychlej odpalovač. Jedna budova, jedno rameno. Takže platforma, takže dejme tomu, tady si vytvoříme další. Tak, nejdřív teda se dole bylo nutno zvolit jednotlivý ty. Tak stavení asi, který znáte všichni, nebo povídající. Koukám, že tady to je hodně úzká mapa. Nevadí, takže pro tu destrukci asi ideální naší. Tak uděláme nějaký dva ostrůvky takhle. Tak, tu zvolenou plochu, ten prostor, vždycky jenom Ačkem, prostě to tam dáte, umístíte, když to podržíte, to Ačko, a jedete, tak se to jakoby automaticky staví. Můžete změnit jakoby povrch. Tady s tou barvou si moc tam nevyhrajeme. Třeba takhle. A když dám tady X-ko, tak se dostanu do takové konstrukční palety, takže v tom jednotlivém odvětví, kde se nacházím, toho stavení, můžu vybrat, co tam jakoby jednotlivý ty varianty tady asi. Nebo případně, pokud se vám nechce stavět, tak tady ty blueprints, což jsou jakoby výkresy, blueprint je technický výkres, tak si můžete nějakou tuhletu plošinu jakoby předvybraných nějakým způsobem postavit. Tak zrovna ta první by se nám tam rovnou hodila. Tak ji tam postavíme. Tak ono vždycky to zvolíte a ještě to tam není. Takže až po tím druhým odklipem to tam dáme takhle. Tak, to bychom... Jo, to bylo vlastně v tom scenériu, tuším, nebo Island Construction, takhle. Tak, Build menu a Scenery Construction. A tady už máte jednotlivý věci, co se týká těch budov, toho, vlastně jakoby toho prostředí. Že tady zase jsem v té paletě, spousta tvarů, věcí, co se dají, nedají stavět. Nějaký obecný, pak takový různý všemožný tvary. S určitou barvou. Vidíte, že těch stránek je tady poměrně dost. Tak, nějaký ty skleněný tabule. Takže na to stavení vyberete si toho poměrně hodně. A nebo případně tady už potom jsou jednotlivý ty věci, které máte zamčený. Na až nějaký určitý level toho, asi v tomhle případě toho inženýra, vám to jakoby otevře. Tak tady může být stone, a nebo jsou tady jednotlivý ty propriety. Jako jsme tam viděli třeba ty světelné tabule, třeba takhle, který se dají potom následně zničit, nebo ty výbušné barely, si tady nějaký dáme, takhle, ať tam tu naší postavenou budovu potom můžeme krásně zdemolovat. Tak, jenom koukám tady, jestli musím vždycky. A už to vidím. Dobrá. Jo, tam asi budeme pak případně muset použít ten roh. Tak, X-kem, tady roh. Můžeme tady tu stranu nechat třeba
Když nějaký základ by to asi mělo mít pořádný. Tak a ještě se potřebujeme zvednout, takže ne. Api je tady, RB. Tak teď by mě zajímalo, jestli, to se přiznám, jsem takhle si s tím neskoušel hrát, jestli to vydrží stát samo o sobě teda. Takhle ve vzduchu. Tak, tohle by mohlo možná jako taková obyčejná naše stačit. Tady zkusíme někde najít ten katapult. Tak. Jo, ale to budeme muset jít do toho meníčka a Coaster Construction. Tak tady jsou taky, máte už jakoby jednotlivý předvyplněný. A tohle je ale startovní pozice, ale to já nechci, já chci... Já chci ten odpalovač. To rameno tam někde bylo, ale já nevím, kde teďka teda. Ještě když si zkusíme... No suitable coaster, right. Jasně, takže stejně musíme do toho levelu. Coaster Construction. Ale proč tady? Tak jedině... Jo, jasný. Takže my si ten odpalovač asi nepostavíme. Asi si ho nepostavíme, protože a jelikož jsem toho inženýra nejel tak daleko, takže si neotevřel si jednotlivý ty... Nemám asi otevřený ty věci, takže to si vystřelovací, výborně. Že ten je po... O, tak to si, to bychom si tam mohli ne, tak tohle je vystřelovač těch ze sedadel, tak to ne. Tak já to odjedu zpátky. Ještě. Tak, tady dáme boostery na zrychlení. Tak, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, dráhu si takhle nějakou postavíte, tak dobře, tak... Demolice, tak zkusíme demolici, aspoň takhle, když nám to tam nepovolilo, to jsem to navedl úplně mimo, teda jak na to koukám. Uvidíme, jestli bude moc trošku být míření s tím vozejčkem. A
Jednoduše, když držím Y, ne, ne, test bude, test level, u nás to tady zase nepustí, protože to není dokončený, to snad ne. Nechtěl. No, tak on to takhle bere asi teda, že to nejde. To je divný. Já totiž jsem tom v tom sandboxu jenom stavěl dráhu, takže ten demoliční věc jsem neskoušel. Takže tady se nic nestane. Nicméně zkusím dát autocomplete. Start autocomplete. Dobře, dokončí nám to, tak to také necháme. Ale, takže teďka když bych dal ten, no stejně to nejde test level, tak proč to nejde? Někoho něco napadá? Explore, change, coaster technology, ne, to je tohle, to je jasný. X je jenom coaster. A nebo close palet, ale teda to normálně šlo. Tady v tom taky není. Já už to, už, tak, už by to mohlo jít. My jsme si postavili tu dráhu a já jsem pak, když už jsme tam měli tu část, tak jsem měl dát jakoby ten, to sestavení a ten typ vybrat teda. Takže myslím si, že teďka když dám back, tak test je dolů, jasně. A teď teda tuhle tu část, kterou my jsme tam nechtěli, smažem. Ne, to jsme tam zrovna chtěli. Tak, uvidíme. Držím dolů. Jasně, ono tam jakoby, že vám to doporučuje, abyste jakoby dokončili všechny jakoby na checklistu, aby to prostě mělo start, konec a tak dál. Učili si všechny možné věci. Tak uvidíme. Accelerate. A netrfa. Jo. Povedlo se. Co bořit.
I tak to krásně bouchá. Nebo zpátky. Nicméně myslím si, že teďka i tak. Stejně mi to nenabízí umístit tam teda to, jakoby ten katapult. Takže nevím. No, jednoduše doufám, že tohleto vám jako pro ukázku toho, jak ten sandbox funguje, stačilo. A mrkneme na tu připravenou dráhu. Zajedem si to. Ano, jsme si jistí, že tohle chceme ukončit. A to bude teda poslední věc. Tak, sandbox. Nebo víte co? Dokonce se rovnou kouknem, že ho našerujem. Jo, jasně, musíme teda... Jasně, všechny ty challenge, aby bylo vidět, že si někdo nevymyslel nějakou dráhu, která se nedá dojet. Dáme test level. Tak to mi to zrovna ukazuje ze té špatné strany, tak tady je to už dobře. Tak, za dokončení dráhy máme jednu medaili a nemáme vysypat ten vozejček a skóre mít ten 1 515 151. Tak, zkusíme to teda, jak jsem to postavil jako stavitel, jestli jsem schopný toho dosáhnout. Tak, rating jsme překonali, tak ten možná byl málo stanovený. Tak, mohli bychom si to zdat znova, ale já zkusím teda, jestli... Do not delay the coaster and score. To jsme tam splnili, tak nevím, proč to tam není označený. Ale mělo by to teda takhle být. Natáčí se takhle, jasný. Edit level nechcem, edit level hold dolů. Dobře, tak se do nějakého editace, nevím proč do editace, když tam bylo, aby jsme to teda... Test o... Aha, takže my musíme získat... Všechny ty, jo, tak to jsme to stanovili na kolik teda? Na 1700 a já jsem měl ale, teda milion 800 tisíc, tak nevím, proč mi to tam neoznačilo. Dobře, zkusíme ještě jeden test level. Jestli to umí couvat? Tak to jsem neskoušel, teda musím říct. Ne, umí to jenom zabrzdit. A couvat taky, ale když zmáčknu, tak je to jenom brzda. A ono se to stejně vyjede zpátky.
Takže, takže couva to neumí. Tak, odjedem to. A jestli máte nějaký poslední dotazy, tak se ptejte. Já zkusím pak ještě přijít na to, proč se to teda... Proč se to nepovedlo hnedka takhle nazdílet. Protože jsem právě s tím nazdílením chtěl počkat až na vás, abyste to viděli, že to tam shareujeme. Tak, teď jsem to nesplnil, protože... Ale ono se to jakoby neod... To je divný. Tak, zpátky, test level, to jsme dělali, nepotřebujem, build menu. Nevím, jak mám zkusit všechny tyhle ty commendations, když teda... Mě to tam neoznačí. Ne, nechcem to smazat. Chcem z toho vyskočit. Ano. Ten level exited out. Zmínili jsme tam něco? Nezmínili jsme tam nic, ale uložíme to teda. Aha, dobře. Ježíš Maria. Exit level, save and exit. Vybrat tenhle scén, override, ano. Tak teď se nám tam dal skvělý obrázek. Nevadí, to já to potom ještě zkusím opravit teda. A když dám share level, this level isn't ready to be shared yet. To validate it, please test the level. Ending all commendation and complete all bonus challenges. Would you like to load the level now? Dobře. Ta dráha tam bude. Najdete ji, nebo respektive potom takhle přes find levels. A... Tady už vidíte, že jsou jednotlivý vytvořený, měly by se dát hrát rovnou. Takže měla by tam být k... Nevím, proč tady není hledat, teda find. Takové nedotažené. Nicméně je to jako XCOT TV Ride. Takže pokud se někdo Screamride budete použít, pokud si ho budete někdo kupovat, pořizovat, tak tam tu dráhu určitě najdete a my se domluvíme po tom, co se nám to podaří nazdílet. Jo, Serge je tady, sorry, já tam mám ten broadcasting a neviděl jsem na to, takže ano, takže XCOT TV Ride tam potom bude, díky, Kozel Kamil. Ano, už jsem to zmáčknul, LTčko, ne RTčko, ale dobrý, našel jsem to.
jak říkám, já tam mám dole tu lištu o tom, kolik lidí se na to, na ten stream dívá, tak jsem to tam neviděl. To se vám omlouvám teda, ale vidím, že aspoň vnímáte, že jste u toho neusli, což mě těší, takže ještě jednou tu dráhu tady potom najdete, já ji tam nějakým způsobem pokusím se zvalidovat k tomu, aby se tam dala vystřelit. A bude to Scott TV Ride, takže doufám, že tam někdo si ji zajede a dá se to potom sledovat žebříček jakoby odjetej těch drah. Tak. Já vám díky za sledování. Podle toho, co mi to tady ukazovalo, vás tady bylo hodně, což mě osobně těší, že někdo se zájmem na to koukal nebo aspoň oblít, jak to vypadá. Nevím, jestli mám dělat nějaké hodnocení hry, asi bych to v tomhle tom případě teďka nechal na vás. Viděli jste, ano, neměli jste ten ovladač v ruce, ale viděli jste, pokusil jsem se vám o tom říct co nejvíc vím. Takže jestli budete pořizovat, nebo si aspoň můžete vyzkoušet demo, který by mělo být ještě na marketu k dispozici, jak pro 360, tak pro Vanko. Tak to určitě udělejte, protože těch dem zrovna na to Vanko moc nevychází, takže aspoň si to takhle trošku otestujete. Takže díky za pozornost a těším se na další hraní. A tuším, že ve středu nebo ve čtvrtek, teď abych vám to řekl správně, tak chviličku, to jsem na to nebyl úplně připravený. Pátýho třetí, ve čtvrtek se na vás bude těšit Lelek.cz a projede něco z kampaně Halo Master Chief Collection. Takže on se na vás bude těšit a spolu se potom uvidíme v sobotu, kdy si trošku zaplácáme s míčem, takže budu rád, když přijdete a aspoň tím sledováním XCO TV trošku podpoříte. Děláme to proto, aby jsme vám něco předali a ukázali nějaké zajímavosti, případně tu hru. Takže ještě jednou díky. Mějte se krásně a nezapomeňte hrát. Ahoj.